jen když jsem teď šťastný, že ty tu seš. Je vážně, je krásně, že se mnou jdeš, kam já ti. Činil si svůj vzduch příběh, je. Všechno se nám otevírá, na. Všechno je to správně načatý. Anything about you that got me.
Druhá cena, fůra dřeva pro dovoz na území obce. To se poskytuje nemy jako obec. A je to nějaký muertos neživý. Co to je muertos neživý? Pavle? Jo, tamhle dánu a háží, tak muertos. Muertos neživý. Zombíci. Gratulujeme, budete mít nová teplo. No a jestli budu si ho formáku, dáme tam něco. No a zbyla nám tam ta druhá půlka toho prasete, že jo? Takže... Houti! Pojďte k nám, jako nesejte tam, jak to prvý, že jo? Zvedněte se, přiveďte, že jo? No, mouchy. Já vám řeknu, že ta půlka prasete tam visí, tak měsíc, mouchy na nich jsou docela dost, takže si říkáte pak. Ne, dobrá. Takže mouchy snad jako nezapracujeme. Gratulujeme! No a co říci, máme vyhlášenou tombu, bylo překvapení, doufám, že se vám líbilo, byly i masky, jsem strašně rád, že jste přišli všichni v těch maskách, fakt jste suproví. A teď musí jenom ta zábava, dáme si muziku, budeme pít a užívat se. Děkuju. Thank you.